můžeš. Přátelé, kamarádi, já bych velmi rád řekl, že náš klip, vážené dámy, přestože to točil Martin Lidhart, dopad výborně! A závěr. To je celý, kámo. A jdem domů. Tyhle točíš to poprvé. Ale já točím na první dobrou. A to je všechno. To mě ještě neznamená, na první dobrou. Kdykoliv to vidím, tak čiju jistě. Z toho, jak jsi tam celou dobu šprděl. Ale skvělej, takhle jak bychom chtěli a najednou, vole. On má to kvádra, udělá takový... Ještě na textu. Mám ho, vole, iPhone. Mám ho. Moje máma přesně říkala, on udělal na textu, vole. To jste to jako neviděl. Já říkám, to vidím. Dobrý večer. A my jdeme na tom klipu. Počkej ještě, tady ten se nechýlí. To je můj tápa, vole. To je tvůj fotr. Jsi ten brácha! My máme v rodině to, že vypadáme čím dál tím líp, já to ještě čekám. No, ale počkej, tvůj táta tolik nechrastá, ne? Buď by si mohl tolik ne, ale pořád dost! Ale Kubo, buď by si mohl opakovat? To, co jsi udělal v průmyslovce. Figurína? Hrnce, myslíš? Hrnce ne. Hrnce po mně nechtějí, ty. Jo, pojď, pojď, Kubo. Dej hrnce. Dejte všichni pozor. Dobře. Takže. Přátelé, teď ticho. Uděláme si ještě jako závěrečnou věc, která v klipu nakonec nebyla vidět. Já zařvu, kupte, vy řeknete hrnce. Kupte! Hrnce! Kupte! Hrnce!